Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojetní a nerozhodnutí a mám tu zase Ark a jdeme do další jeskyně, jo, moment, ještě jednu věc. Tam jsem si dal postel a zabil jsem tu po cestě jednu alfukarna, by mě tady když tak neobtěžovala to. Taky jsem vybral jeden žlutý drop, to mám tady tyhle ty věci na ptera a na mantu sedlo a taky jsem si udělal náhradní tohle, vzal jsem si sebou i toto. Druhý brnění mám tady, nějaký náboje navíc. Prostě když se něco pokazí, tak bych měl být schopný se dostat. Tak, beru si sebou tentokrát jenom sniperku a tady tu pohodovou brkovničku. No a jdeme pro Artef. Kurník. A beracký brouk, teda ten dunk by... Fuj, jsem se lepil. Mi se dal do... Tyjo, to je 150. Oh! Hadi si mě nevšímaj. Když mám na sobě ten repelent. No dobře, no. Do prčic, ale tihle si se mě prostě občas začnou všímat. Nevím proč. Si když prondu moc blízko, jestli jim to vadí. Každopádně my se stáhneme zpátky. A když tak to vyřeší Viverna takhle z kraje hnedka zbytečně, přece nebudu nějak složitě s nima bojovat. Nesekej se, nesekej, ne, dobrý. No tak, sedni. Tak já zkusím trošku poodběhnout a zbleskujeme to. Byli čtyři, nebyli? A, to je jedno. Tentokrát nech zůstanu natočený takhle, já jsem mu tady nechal pro jistotu obrácení, ale... Já se najím, on mi docela jde dolů hlad, ale to bude dobrý. Já přebiju, protože se dívám, že mám jeden náboj. Ještě podle mě jeden poměšel, pokud se ho nezabil někde po cestě, tamhle. Já ho radši odpravím. Oni tam asi seklej. Jo, to byla 140, je peklo s nima fakt. Tak jo, jdeme. Kurňa, počkej, já to mám tentokrát pod čtverkou. Musím všechno hlídat teďka víc. A jim proč se tak na mě vrhli? Kde ten had? Nemám vůbec radost, tady je další. Prapoje. Budeme opatrní a zkusíme to probíhat co nejvíc. Každopádně, co jsem se tak díval, tak by se mělo jít stále furt doprava. Když tu vede nějaká kratší cesta, no tak hold sunup. Ale já to beru tudy. Tak. Jo, já jsem se lekl. Ještě jeden je tam. Dobře, přebiju a mám to pro boha pod šestkou, když tak. A oni mě nekousli asi očividně ani. Protože nevidím, že by mě šlo nahoru torp. Co si tak strašně jich leklo, jim odkud spadli. Z vampíři, kurňa, zase je tak blízko hrozně. Já jsem drbil do mikrofonu, snad to nevadilo. 55, 855 života. Já to prostě risknu. To mělo přesně vít. Nic to byl za děsivej zvuk, ale něco tady zvukuje. Onyx se sem radši odpravil, on byl dost blízko, já jsem to nechtěl riskovat. Tak. My pokračujeme z vesela dál. Ta mlha je tady water... hadi. Ta mlha je tady strašná. Mám plný náboje? Mám. Ty kurňak. Ne. Bo za málo hrozně. Nice. Pa za 140. Tak co dělá torpor? Jde nahoru. Musíme pohlídat, když tak prst na šestce a furt jde nahoru. Já bych tady nerad usnul.
Dobrý, už stojí, takže to bude dobrý. Já to nechci zbytečně toho, no to dehydruje, jestli si dobře pamatuju. Co uděláme, tak přebijeme, dokud je tady celkem relativně klid. Já jsem se díval pro ten poslední, co pak... tam něco je. Pro ten poslední, co pak půjdu. Tak ten bude nejhorší, tam se jde tak nějak divně, že nevím, jestli nezabloudím. Si děláš srandu, už si myslíš, že neumřeš. Dělej, to se vlnilo jak had, jsem se lekl. Tak a my jsme tady, to je celý. No tak toto došlo docela dobře, ne? Tam je nějaká vohavnost, mimochodem zazumuju. Arto Pluera. Fuj. A myslím si, že jenom prostě takhle zpřindu, vezmu. A je tam novej. Mimo ono samozřejmě nejde vzít víc jak jeden, takže tam může být respawn okamžitě. Tyjo, to jsou levely, ale těch brouků. Tudy jsme došli, že? Tak toto asi bude krátký video, tak já si zkusím zaletět i pro ten druhý, jestli to vyjde dobře. Já si myslím, že teďka bychom mohli to proběhnout nahoru prostě, ať jsou tady zvířata jak chtěj. A zkusíme jít ještě pro ten poslední, no. Tam něco bylo. Tam se něco brutálně hýbalo, já jsem se docela lekl, ale probíhám. Kašlem na všechno, kašlem na Onyxa, kašlem na Brouka, tady někde byl ještě had. Běžíme jako závod. Kurňa, ta stamka vydrží. To dělá to jídlo, že? Určitě jo, to není možný jinak. Wow. Zase zásek, ale dobré. Pohoda. A... Já, my jsme to zmákli docela dobře. Tak to ještě zaletíme pro ten jeden. Já nechám teďka tu gamu 4. Já se omlouvám, jestli to někomu... Mně to vadí. Tak jo, jsem zvědavý na ten poslední, no. Já se najím. Docela hlad valí dolů, jak... Hodně rychle prostě. A my plus minus bychom měli letět někam tam tím směrem, pak se když tak dostočím. Budeme letět tady vrškem a uvidíme, jak to dopadne. A to šlo dobře, to šlo velmi dobře, že? To nebylo tak hrozný, tady ten další bude těžší. Já jsem se díval, že jako tam... Ale žlutý drop, ale já na to kašlu. Že jako tam možná v jednom momentě já zabloudím. Já si ještě nejsem úplně 100% jistý. Ale... Co jsem se díval, tady se nevěděl, že jsou tam ty divný potvory, ale vím, že tady by měly být docela hodně takový ty divný stonožky, nebo co to je, jak jsem to tam četl, jak jsem to ukazoval, že tam je ta divná vohavnost. Toho se docela bojím, protože já jsem se s tím sám osobně ještě v životě nesetkal. Tak jak úplně přesně nevím, co od toho mám přesně čekat, tak já myslím, že to je ten ostrov tady, takže my musíme sem, jestli se nepletu, mířit teď víc. Jo, tamhle je ten další. No a další díl asi nejspíš už půjdem na to, přímo na bose. Já ještě ten nemám prasátka, ale já teďka budu mít natočený kurně. Já jsem měl naplánovaný, že budu mít 3 videa, jak jdu do toho, no, do Dungu, ale bohužel toto dáme do jednoho, protože to všechno šlo dobře. To šlo až moc rychle dobře, už jsem docela zběhlej z toho prvního, už přesně nic vím, co mám dělat. Už jsem tak nezmatkoval. Jo, jen se pochvál, jasně. Páje, proč ne? Tak, a my to tady musíme teda najít trošičku, tady chvilku budu hledat, tady nějaká musí být taková průrva, a máme ju. Tak to jsme teda hledali strašně dlouho. Takže to je v pohodě. A už bych tady někde přistál, tady je to už? Jo, to je ono, aha, jo, výborný. Já se natočím dovnitř, vyvernu jsem přepl na to, z pasiv na útok, když tak, aby se tady bránila. A takhle tady chci nacovat co nejvíc před to, ať když tak pak můžeme bleskovat, když bude potřeba. Tak, já myslím, že nábojů a všeho je dost. Jediný, co udělám, tak si... Aha, to nejde, dokud to nespadne, jasně. Jednu důležitou věc pro... To nejde. OK. Ne, už znova ne. A já si vyrobím... Třu 10 vlákna ještě. Dobrý. Mě to trošku přehnali, já tady ten zbytek zahážu, to není potřeba, doufám, že jsem to teďka nepokazil.
A vyrobíme si bednu. Já myslím, že do bedny to jde normálně hodit. Zbytek já nenápadně takhle vyhážu. A já tady nemám postel. Já jsem totiž s tím nepočítal. Wow. Já jsem totiž upřímně nepočítal s tím, že se půjde ještě sem, takže jsem si sebou nevzal druhou postel. Takže jestli mi umřem, no tak to bude hodně smutné a dlouhé. Tak, zapneme gamu 4. Taky jsem se měl napít, ale tak. Jo, teď se dívám, že ještě už konečně kleslo toto. Tak. Už jde přebytu, hej, teď to někam vede. Ne. Mlha mi hrozně vadí, ono jak se nazapne ta gama ještě. Pojem pomalu, nevím žádný stresovač. Půjdeme v klidu. A uvidíme zvířata, co uvidíme, no. Když si dobře pamatuju, tady někde se dalo skočit dolů, ale my si to obejdeme zleva. Tady výjimečně poprvé neplatilo pravidlo tlačit se furt doprava. I když asi by se tam taky dalo dostat, tam by se dalo přeplavat přes tu vodu, co jsem se tak díval. Ale zde zahnem výjimečně někde doleva. Jak to tam pulzuje ta zeď, já si to podle toho pamatuju. Já jsem tady osobně ještě pořádně nebyl. Takže, hej, tady nic není za zvířata, tady zatím klid. Tak jsme to zakřik... Ne, to je ta pulzující zeď, už jsem myslel, že tady je Onyx. Tak, a tady právě ne doprava. Tam jsme se dostali k vodě. Ale tady doleva. Co se dostaneme k té vodě z druhé strany? Ten artefakt by měl být relativně docela v pohodě. Tady už zase všude doprava. A já to takhle... Počkej, bazar? Titanoboa. Vidíte to? Ještě, že jsem se takhle podíval. Tam to zase na mě něco skočí ze stropu. Wow, 130 škorpion. Já tady nevím, jestli tady nebudem dělat bojiště, takže já si ho půjdu vyřídit. Ne. Neříkej mi, že to nějak ukazuje přes zdi. Nejde po mně. Že ne. Tak na něho kašlem, půjdeme dál. Tady někde mi to ukazovalo ty hady. Já se bojím, aby na mě nehuplí ze zhora. Já se pak brutálně leknu, i když to čekám. Vypadá to, že nic. Tyjo. Jsem úplně mega strašně podělaný teďka. To je to fakt děsivý. Tak, tamhle bychom právě vylezli. Tam je zelený drop. Jo, to jsem zapomněl zmínit. Já jsem se pak pro ten žlutý drop vrátil. Mimochodem tam byly úplně blbosti, takže... Takže nic. Vy jste mi to nejspíš určitě psali do komentářů, že to jo, jsou lep... No tak to ne. Ne. Dobrý. Tu vás to pade. No tak to je brutálně dost. Hej, prostě já bych ho chtěl. Já chci 150 Sarka, jo. Člověk už ví, kam si chodí pro Sarka, no. Hej, můžeš už prosím dě... Ej, tak to jsou levly. Tady ty jeskyně, to je fakt úplně horor. Ty náboje vyšly teda akorát, se dívám. Dobrý, dobrý, v pohodě. A nej stres. Hlavně klid, pro boha. Tak, doufám, že mi ta mrtvola tady nebude vadit, až budem ustupovat. Takticky. Žádnej zbrklej útěk nebude, jo, to ne. Já mám jenom taktický ústupy, kdyby něco. Tam se něco hýbe, já se to bojím, vidíte to tam. Se něco vlní jenom, ne? To nic nebude, ale. Jo. Já vím, že tady někde už, jakože to, ale tak já to tady mám samozřejmě jiný zvířata, on tady třeba vůbec, tamhle, Art Hropluera. 1200 životů, to je docela dost, že? Já vím, že on je tady právě borec měl a já nevím, co to pořádně úplně dělá, no. Ale třeba zase tady jsem vůbec neviděl, že by měl Sarka, tak jak já. Tamhle to je. Já nevím, jak je to rychlý vůbec, rozumíte? Tamhle už asi je ten artefakt, jestli si dobře pamatuju. Vypadá to, že si mě to nevšímá na tu vzdálenost. Kurňa, kdybyste věděli, jak úplně byl stisněný pocit, to je fakt... Nekecám, jsem docela jako fakt tady v takovýchhle místech strašný sráb. To určitě víte, jestli mě znáte z Forestu už.
Ale upřímně jako fakt nepříjemný toto. Hlavně vím, že tady jako občas můžou skočit ze stropu hadi. Haha, prostě, myslím, že tady už je ten artefakt. Jo, už ho vidím dokonce aj. Paráda. Tak, žádný uspěchání, všecko s klidem omrknem. Tentokrát už jako bych řekl, že jsem dost zkušenější a všecko dělám tak nějak víc... Pozor, pozor. Tak, vidíme, že tam je Araneo. Dung Beetle 140, hej, to jsou prostě levely. Tak já si vezmeme ten artefakt. Já si úplně nejsem 100% jistý, jestli já u sebe můžu mít všechny, jakože jeden od stejného druhu, ne, ale... Teoreticky by se sem teďka, když jsem to tady vyčistil, docela dalo asi aj vrátit, že? Prostě vběhnout třeba sem třikrát vždycky pro ten artefakt, vynis ho nahoru do bedny a pak až to nosit nějak dom. Teoreticky, ale... Kašlem na to, hele. Asi tady loknu to, vole. Půjdem úplně s klidem zpátky. Zkusíme zabít tady tu potvoru, toho hada divného. Tu stonožku nebo co to je. Nebo na to kašlem, radši se tomu vyhnem. Já se s tím zbytečně nechci zaplítat, ono je to fakt odporný, mě to přijde úplně hnusný. Prostě je to velký a je to fakt... Tohle potká v reálu, tak hmyzu se neštítím, ale toto je fakt jako odporně štítivá záležitost pro mě. To je opravdu hnus. To bych asi v reálu jako fakt nechtěl potkat. Tak jako já si myslím, že my už můžeme běžet dom, tady jsme prakticky nic nepotkali nikde. Tenhle dunk je vážně jako easy. Tenhle byl zatím snad nejjednodušší, ten byl ještě jednodušší než ten předtím. Upřímně těchhle dvou jsem se tak strašně bál. Ale tak strašně bál. Protože jsem ještě neznal. Bál jsem se, co tady bude za příšernosti, když jsem viděl tady ty stonožky. A upřímně docela pohodička to byla. Musím říct, že na to, jak jsem tam v tom prvním videu, jak jsem tam šel do těch, který znám víceméně. Jak jsem strašně umíral a bylo to úplně smutný. Tak tohle byla úplně procházka, pohodička. Toto bylo úplně easy. Ten předtím ještě byl, dejme tomu, trošku těžší, jo. Tam se na mě vrhli ti onyxové. Ale toto je úplně pohodička. Dámy a pánové. Ale jsem to úplně zmáknul brutálním způsobem. Já jestli se nepletu, tak mám... Počkej, já tady jenom gamnu to. Byl úplně příšerný. Tak, dáme si tady takhle loka. Já sebou mám náhradní vodu, náhradní brnění a nic nebylo potřeba, rozumíte, jo? Tady ještě pak taky umístím někde po... Jde to vzít? Jde to vzít, výborně, to jsem doufal. Zvednout. Klidit zbraň. Brokovnice, to je úplně výborná zbraň. Já jsem nevěděl, že to dá takové jakože 9, já jsem tam bylo psaný malý číslo, já nevěděl, že to dá jakože 10x. Tam bylo jako 33x10, já myslím, že třeba jako do 10 nepřátel zaraz. Že proto ty brokovnice si lidi brávají, že prostě to pálí do těch onyxů, do všech dohromady. A prostě to rozstřílí, ale ne. A brokovnice dá prostě 10 střel. Hej, červený drop, ještě se stavíme pro ten drop. Musím říct, že tohle byl úspěch, dobrý úspěch. Mám z toho radost. Máme všechny tři artefakty, takže já si natahám Rexe k obelisku. K zelenému. A tam bychom se měli dostat k tomu Araneovi. Jestli se dobře nepletu. Jestli jsem to pochopil, tak každý z těch bossů se vyvolává jinde, takže tady Araneo, opica myslím v zimě v tom modrým, a u toho červeného asi se chodí na draka. Jestli se nepletu, já úplně, myslím si, že tak nějak to je. To není červený, mimochodem je fialový, jo, to abyste ještě věděli, ale to nevadí, stejně ho vemem. Na diplodokam. Já udělám ještě jednu důležitou věc, já tady někde mám pasivní. Protože já když takhle z té vyverny zesednu a něco nás napadne, ona se na to vrhne a může mě taky zhodit, jo. Tak tady bydlí o lidi, tady bydlí o další lidi, tamhle bydlí Momo. Kurně, co mi to tam svítilo, modře, tam mělo něco pěknýho. No a já už pomalu asi se chci... co to tady má? Jo, oni když to zapnou, tak to vidí všichni, to je hustý. To jsem třeba nevěděl. Když zapnou ten range, tak to vidí všichni, nejenom oni. Aha, já myslím, že to je jenom pro mě ta kopule. Tak to je hustý, to asi někde zapnu, ať to tam vypadá pěkně, ne? Tak. Sem se musí natáhat Rexové, jestli se nepletu.
Tak podle všeho je potřeba, aby stáli všichni v tom kruhu. To znamená, že sem musím narvat mega moc Rexiku, no to potěž. Tam dáme bránu. Dáme tam bránu, odemčemu, aby ho mohl používat každý a bude blokovat... Dáme tam železnou. A bude blokovat to, rozbijeme všechny ty kameny a tak, aby to tam blokovat. Hele, my je Alfa Raptor, kašlem na Alfu Raptora, my se ještě vrátíme dom, mrkneme se na moje tři ty artefakty. A asi se pak rozloučíme, takže... No víte co, já se s vámi rozloučím teď, ale ještě si doletím doma a budu dělat nějaký věci, protože některý už to asi nezajímá tenhle dom. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Nemáme jeden artefakt, ale získali jsme během tohohle dílu dva. Jsem nečekal. Bylo až moc lehký, vážně. No a pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky. Čauté. No a pro vás, co ještě tak jako mě sledujete, nejenom kvůli zábavě, jakože to, ale prostě celkově jenom tak kvůli mě, tak pro vás ještě tady chvilku budu to natáčet, protože video by zaprvé, a to by nevadilo, že by bylo krátký, ale prostě. Já, my jsme našli někde asi srpa, tak počkej, já tady uklidím ty dropy jenom. A já se tady takhle ještě pouklízím, co to vůbec je, to je na Dipla? A jo, to bylo na toho Dipla, jasný. Tohle tam prsknem taky, to je fuk. Bedničku uklidíme třeba sem. Tak. Se tady pouklízíme postupně všechny věcičky, to ani nepůjdu opravovat, to jsem skoro ani nevystřelil. A já máme druhou, to je úplně pohodička, to všechno šlo jak po másle, já si tady musím dodělat další bedny. Za prvý potřebuji někam, kam budu dávat nějak pořádně ty artefakty a taky bych chtěl mít prostě bednu, kde mám kuš a tady tyhle věci, tuhle pistol a tyhle věci a jsem tam prostě nějaký takovýhle drobnosti a pak bych chtěl mít bednu, kde budu mít prostě náboje a zbraně jakože ty ostatní, no. Podívejte se, krásně to vypadá. Tak. Ani moc nezramovali, že? Tak tím se to aspoň pěkně oddělí. Já to tam nážu, já to ani nebudu opravovat, na to úplně kašlujem všechno, kašlem. Uklidíme ještě tady věci. Jako je tohle, to jsem taky vlastně nakonec ani nepotřeboval. To všechno vyšlo do krásně, no. No z tohohle dílu mám úplně brutálně radost. Tak, no já vyhodím, já nevím, proč to tady je. Jako pěkný, co? Budeme líhnout Rexe o víkendu. Brutálně moc Rexu. To je těžký s masem, to vůbec se na to netěším, ale... Ale jo, no, prostě to tak bude. Si doplním vodu. S jídlem to vycházelo dobře, docela nám šel dolů hlad, ale šlo to, no. Tak, poberem všechno, já si to tady zase poskládám sem. Já už jsem přemýšlel, že bych u sebe nosil asi tu brokovnicu natrvalo a vykašlal se tady na některé věci, co sebou furt nosím. Ta sekera, krumpáč, to prostě není potřeba. Já většinou lítám na vyverně. A ta prostě dokáže dřevo a tač nafarmit sama. To je docela užitečný, to C-čko, to jsem ani neznal nedávno ještě. Mimochodem, já teď natáčím už třetí díl po sobě, docela už unavenou pusu. Už jsem teď další dobu nenatáčel, dva týdny a úplně jsem si odvykl. Navíc jsem se zapomněl napít, nemám tady ani pití. Super katastrofa. A jinak dobrý, no, pěkný to tady mám, ne? Já vím. Já se pochválím sám, vy to určitě jste taky snad pochválili, ale tak. Tak jo, mějte se hezky, čaute.